Všichni občas potřebujeme vypnout a uniknout od každodenního zhonu. Čau, tady Mára, vítejte u dalšího videa a dnes si tady dáme něco trošku pozitivnějšího. V tom posledním videu jsem zhrnul, jak mi cestování zničilo život. A dneska bych to chtěl obrátit a sdílet s vámi něco pozitivnějšího. A to konkrétně, co jsem se díky cestování naučil, a proč jsem přesvědčený o tom, že se ze mě díky cestování stal lepší člověk. Pojďme na to. Jako první bod tady mám minimalismus. Původně, když jsem se vydal na druhou stranu zeměkoule, potažmo na cestu kolem světa, tak jsem prostě potřeboval zbalit jenom to nejdůležitější. Neexistuje vzít si sebou prostě všechno. To nejde. Jako reálně, kdo chce mít třeba 30, 40, 50 kilogramů na zádech v kufru. To prostě nechce nikdo. Takže tak nějak jsem byl donucen k tomu se zbalit do jednoho batohu a vzít si jenom to nejdůležitější, to nepodstatnější. Dnes, o pár let později, jsem přišel na to, že mě minimalismus neskutečně baví a strašně mi to vyhovuje i v běžném životě. Aplikuji minimalismus v domácnosti, aplikuji minimalismus na cestách, vlastně jako úplně všude. Existují na to dokonce nějaké studie, že mít méně věcí nás obecně dělá šťastnějšími. Samozřejmě, najdou se mezi námi i nějaké výjimky, ale když žijete v nějaké zabordelené domácnosti, tak si to možná ani neuvědomujete třeba, ale pořád to na vás může mít negativní dopad. Na vaši mentální pohodu, vyrovnanost, duševní klid. Mít kolem sebe čisto minimum věcí, které by vás mohly nějak rozrušovat, je prostě lepší. A minimalismus je něco, za co jsem velice vděčný. Dnes mám pár triček, pár mikin, já mám strašně málo oblečení. A mohl bych mít více, ale prostě nevidím důvod, proč to měnit, proč mít více triček. Já jsem nejšťastnější, když mám třeba jedno tričko čtyřikrát, ideálně bez žádného potisku, nic na něm, jednoduché, stejné barvy. A prostě až to jednou se zašpiní nebo už začíná trošku nějak smrdět, tak ho hodím do koše, vezmu si druhé tričko, které vypadá úplně stejně a vyřešeno. Nemusím přemýšlet nad tím, co si na sebe dám. A prostě tak nějak jako obecně mám pocit, že minimalismus strašně zjednodušuje život. Neodvádí nám to potom zbytečně nějak pozornost k věcem, které nejsou pro nás úplně důležité. Možná byste se divili, ale věřím tomu, že spousta z vás vlastní strašně moc věcí, které vůbec nepotřebuje. Protože co kdyby, že jo, nechám si tohle, schovám si tamhle to, až jednou se to bude hodit, jednou to určitě budu potřebovat. Já mám takové pravidlo, pokud mám doma něco, na co nesáhnu více než 3 měsíce, tak to prostě nepotřebuju. A samozřejmě ono se tady tohle úplně nevztahuje na sezónní věci, jo, nějaký třeba snowboard a tak dále. Ale takové ty každodenní věci, které máte doma běžně okolo sebe, když prostě tam někde něco leží, na co jste se 3 měsíce nepodívali, nešáli na to, nepoužili to vůbec, tak proč to vlastně máte? Potřebujete to? Není to jenom zbytečný lapač prachu? Existuje jedno takové rčení, které mám strašně rád. A to je, že pokud máte kolem sebe samé alkoholiky, tak se pravděpodobně stanete alkoholikem taky. Naopak, když se obklopujete pouze úspěšnými lidmi, milionáři, no tak se taky jedním z nich stanete. A tím, že cestujete, potkáváte různé lidi z různých částí této planety, různé kultury, různé tradice, jazyky, zvyky, cokoliv, tak vás to obohacuje. A najednou přijdete na to, že třeba tamhle, jako žijou tamti lidé, se vám strašně moc líbí. Budete se snažit převzít nějaké ty návyky a aplikovat je do svého běžného života. Naopak na druhé straně je to se něco, co doposud jste brali jako běžnou součást vašeho života, ale úplně s tím nesouzníte. Tak není problém to vymanit, už to nepotřebujete. Obklopíte se lidmi, kteří vám něco dávají. A neříkám tím, zanedbávejte svoje kamarády a obklopte se jenom těma nejlepšíma lidma. To rozhodně nemyslím. Ale čím více budete mít kolem sebe těch dobrých lidí, těch, kteří vás dokážou správně někam nasměrovat, tak
pravděpodobně se dostanete dále. Ono je to asi složitější, pokud pocházíte někde z malé vesnice a máte kolem sebe malý okruh lidí, tam jako moc asi není kam se posouvat nebo měnit, rozšiřovat si obzory. A právě z tohoto důvodu si myslím, že cestování je velice důležité, protože to, co nemáte doma, můžete nasát zvenčí, přinést zpátky domů a třeba to zkusit aplikovat na svůj vlastní život, případně šířit okolo sebe. Strašně hodně lidí zpochybňuje naše české zdravotnictví. Já si tedy myslím, že naše zdravotnictví je naprosto geniální. A to z toho důvodu, že cokoliv nás bolí, máme nějaký úraz, řešíme nějaké zdravotní potíže, tak si prostě zajdeme k doktorovi, do nemocnice, k zubařovi. A ve většině případů to máme během krátké chvíle vyřešené a ještě lépe úplně zadarmo. Což se nedá úplně říct o zahraničí. Když teda přijde na nějaké zdravotní komplikace, tak je určitě nechcete řešit mimo Česko, že jo? Protože se to jednak může moc prodražit, a nebo se to může třeba ještě více zkomplikovat. Ale ten hlavní důvod, proč tady vůbec otevírám téma o zdraví, je to, že díky cestování já jsem se o sebe začal starat trošku více. Samozřejmě nejsem ukázkovým příkladem, jsem si toho vědom, ale jsem lepší, než jsem byl dříve. Snažím se sportovat, chodím běhat, cvičit, nevím co. Snažím se jíst zdravě a tak nějak se k tomu snažím přistupovat zodpovědněji, protože zase vrátím se na začátek. V zahraničí, kde já osobně trávím většinu svého roku, tak nechci řešit zdravotnictví, nechci chodit k doktorům, nechci chodit do nemocnice. Snažím se být zdravý a tohle je samozřejmě něco, co by člověk asi měl chtít i v normálním běžném životě, ale mám pocit, že prostě na těch cestách jsme o to více opatrní. Další věc, kterou tady chci zmínit, je, že riskovat se vyplatí, neboli risk je zisk. Tohle už jste určitě od někoho slyšeli, nejsem první, kdo s tím přichází a určitě to ještě uslyšíte i od někoho dalšího. Nicméně, jakou to má spojitost s cestováním? Hodně často mají lidé problém s tím, třeba že chtějí vyrazit za prací do zahraničí, ale bojí se udělat takový ten první krok, bojí se riskovat. Takže díky cestování jsem byl několikrát vystavený nekomfortním situacím. Musel jsem učinit nějaké rychlé rozhodnutí a hodně často jsem musel riskovat. Spoustu věcí jsem musel riskovat. Příklad, chtěl jsem práci tady v Norsku. Přiletěl jsem do Tromso, kde jsem neměl kontakty, neměl jsem tady ubytování, neměl jsem pracovní nabídky, neměl jsem vůbec nic, ale prostě řekl jsem si, letím, vyzkouším to, risknu to, při nejhorším si udělám dovolenou na severu a potom poletím zpátky domů. Světe div se, o pár let později jsem pořád v Norsku, mám tady práci, mám se tady skvěle a nedosáhl bych to, kdybych neriskoval. Jako další příklad tady třeba uvedu seznamování. Například, když jste někde na nějakém hostelu, naproti vám u stolu sedí pěkná holka, nevíte, jak ji máte oslovit, nevíte, co máte udělat, ale víte, že když neuděláte vůbec nic, tak se taky nestane vůbec nic. No tak to prostě risknete, no co? Při nejhorším vás odmítne. A při nejlepším, však to znáte. Další moudro, za které se určitě postaví všichni zkušení cestovatelé. Nejtěžší krok je ten první. To znamená, že vy, když chcete vyrazit na cestu kolem světa, za tou prací někam do zahraničí, tak vlastně v momentě, když už se dostanete do té destinace a jste na místě, tak je to všechno mnohem jednodušší. Mnohem složitější je právě to se tam vydat. Podniknout ten první krok. No však zkuste si to, skončete v práci. Puste byt, prodejte úplně všechno, co vlastníte a vydejte se do neznáma. Tady tohle je sakra velká překážka a hodně lidí ztroskotá jenom na tomhle. Víte, kolik já znám lidí, kteří pořád jenom mluví o tom, jak by chtěli někde pracovat v zahraničí, tak jako já. Kteří by chtěli cestovat, kteří by chtěli podniknout něco šíleného. Ale ve většině případů
to zůstane jenom jako nějaká nesplněná touha, nějaký nesplněný sen. Hodně často prostě je limituje to udělat vůbec ten první krok. A tohle stojí něco, co jsem se díky cestování naučil hodně potlačovat. Jo, myslím tím jako, že teďkom prostě pro mě udělat ten první krok už není taková výzva, jako tomu bylo dříve. A tohle z toho si myslím, že je úplně neuvěřitelně důležitá dovednost v našich životech. Můžete to aplikovat v kariéře, můžete to aplikovat ve vztazích, můžete to aplikovat kdekoliv. Prostě umět riskovat a udělat ten první krok je prostě mnohem víc, než udělá 99% lidí. Kdokoliv z vás byl někdy v nějaké rozvojové zemi, tak mi dá určitě za pravdu, že ti lidi jsou tam prostě vždycky šťastnější. Podíváte se všude kolem sebe. Vidíte to všude kolem sebe. Kamkoliv se podíváte, žijí tam lidé na hranici chudoby, nebo možná i pod tou hranicí. Ale i přesto jsou neustále vysmátí, od rána do noci mají úsměv od ucha k uchu, nic je netrápí, žijou jednoduchý prostý život. A to je pravděpodobně ten důvod, proč jsou tak šťastní. Protože nehoní kariéru. Nepředhání se mezi sousedy, kdo bude mít větší barák, kdo bude mít rychlejší auto, či děti mají novější telefon. A prostě žijou jednoduchý a prostý život. Teď a tady. Samozřejmě tady tohle, co se v naší moderní, vyspělé společnosti hodně těžko aplikuje. Ale minimálně si z toho můžeme něco málo převzít. Třeba já, když mám pocit, že už všechno beru za samozřejmost. Pitná voda z koutku, teplá sprcha, čistá postel. Všechny tady tyhle věci, které máme běžně okolo sebe, ale nevnímáme jako nějaký nadstandard, nějaký luxus, něco navíc, tak je potom právě dobré vyrazit někam do nějaké té rozvojovky, kde si tohle z toho hodně rychle připomenete. No a potom, když se vrátíte domů, tak najednou máte pocit, že vlastně se máte strašně dobře a vážíte si všech těch drobností okolo sebe. Světově známý investor Warren Buffett jednou prohlásil, že pokud nepřijdete na způsob, jakým vydělávat peníze, i když třeba spíte, budete pravděpodobně pracovat, dokud nezemřete. Tady tohle samozřejmě není pravda ve všech ohledech, ale je dobré na to myslet. A zejména tedy pokud cestujete dlouhodobě, tak jako já, kdy chvíli jste vedení na Novém Zélandu, potom v Kanadě, potom na Islandu, potom v Norsku, potom zase zpátky v Česku a nevím co, tak přicházíte o důchod, což je jako obecně něco, co si myslím, že moje generace stejně neuvidí, ale o to víc byste se tedy měli i vy, co třeba tolik necestujete, zajímat o vaši finanční gramotnost. Investování je něco, co jsem se naučil relativně pozdě a stále se učím. Tady tohle je něco, co se člověk asi jako nikdy nedokáže naučit úplně s přehledem, ale musí se neustále vzdělávat. Nicméně, jak se říká, nejlepší investice byla 10 let zpátky a ta druhá je právě dnes. Já tady určitě nechci otevírat nějaké investiční rady a tak dále, na tohle jsou tady jiné kanály na YouTube. Ale určitě bych vám všem doporučil začít se zajímat o investování, ať už jsou to akcie, ETFka, krypto, nemovitosti, cokoliv. Vzdělávejte se v tomto ohledu a investujte. Jednou za to budete velice rádi. Když tak dole v popisku videa nechávám odkaz na brokery, které já sám používám už několik let. Pokud nemáte s kým cestovat a strašně rádi byste někam vyrazili, tak není nic jednoduššího, než prostě vyrazit sám. Já vím, opět to může být nekomfort, ale risk je zisk. A nejhorší na tom všem je ten první krok. Takže když se vydáte na druhou stranu zeměkoule, kde se ubytujete v nějakém hostelu, v momentě, kdy otevřete dveře a vlezete dovnitř, uvidíte další spoustu solo cestovatelů, kteří jsou tam taky sami a kteří se chtějí taky bavit a socializovat. To znamená, že vždycky na vás někde někdo čeká. A já osobně solo cestování naprosto miluju. Jako samozřejmě, kdybych měl cestovat s kým, tak cestuju s někým. Ale když právě nemám toho někoho, kdo by se mnou vyrazil na cesty, no tak to prostě pro mě není důvod, abych zůstal doma a nejel nikam.
vždycky na vás někde někdo čeká a nikdy na cestách nebudete sami. Naopak, je to obrovská výhoda, když už máte pocit, že jsou vaše sociální baterky úplně vyšťavené, no tak prostě se ubytujete někde o samotě. Nemusíte jít do sdíleného hostelu, můžete si zaplatit hotelový pokoj nebo nějakou alternativu. Naopak, když nechcete být sami, chcete se bavit, chcete se socializovat, takhle můžete. Je to strašně jednoduché a tohle je něco, za co jsem nesmírně rád, že jsem se naučil. Cestování může být hodně levné. Ano, samozřejmě, pokud trváte na kvalitních hotelech, drahých restauracích, luxusních zážitcích, no tak to levné úplně nebude. Ale vždyť cestování přece není jenom o tomhle tom. Je to hlavně o tom poznat cizí kulturu, místo, lidi, zažít něco nového. A všechno to, co jsem teď tady vyjmenoval, může být hodně často úplně zadarmo. Nehledě na to, že v dnešní době jsou letenky extrémně levné, například u nás v Evropě, vy jste schopni letět na druhou stranu Evropy za třeba 10 euro. Což je jako úplně šílenost, nepředstavitelné, 10-15 let zpátky, tohle to asi pravděpodobně tak jednoduché nebylo. Takže cestování může být skutečně levné. Nemusíte platit za ubytování, můžete využívat couchsurfing. Nemusíte si pronajímat auto, můžete stopovat. Těch možností je tak strašně hodně a cestování může být extrémně levné. Udělá z vás cestování lepším člověkem? Nevím, možná jo, možná ne, těžko říct. Musíte si to vyzkoušet, abyste na to přišli. V mém případě si myslím, že se ze mě stal člověk lepší, tedy rozhodně. A jednak jsem se kariérně posunul jako strašně moc dopředu. Ale i osobnostně, jako já mám prostě sám si sebe teď mnohem lepší pocit, kým já jsem, dnešní Marek, versus třeba 10 let zpátky, jako jo. Ten posun je úplně neuvěřitelný. Těžko říct, jestli bych byl v takové fázi i dnes, kdybych zůstal doma a nezačal nikdy cestovat, asi bych se pravděpodobně taky jako někam posunul, protože si myslím, že jsem byl vždycky ambiciozně zaměřený člověk, ale to cestování, to tak pěkně naboostovalo všechno a věřím, že to prostě zrychlilo a umocnilo. Takže jo, věřím tomu, že cestování ze mě udělalo lepšího člověka a věřím tomu, že i z vás může udělat lepší lidi. A tím nechci říct, že jste špatní. Na cestách se budete neustále něčemu novému učit. Ať je to jazyk, nějaká dovednost. Třeba uvidíte někoho, kdo se věnuje něčemu zajímavému, co vás osloví a vy se to budete chtít naučit také. Tím, že vy neustále měníte to prostředí, lidi, kultury, všechno, přicházíte na nové věmy, přicházíte na nové inspirace a přicházíte na možnosti, v čem se zlepšit, v čem se vzdělat. Dalo by se tedy obecně říct, že cestování z vás dělá chytřejší lidi. Média jsou zlo. Já vím, neříkám vám žádnou novinu, ale víte, jak to je, když vám nějaká tetička řekne, ježišmarja, tam nejezdí, tam tě sežerou zaživa. Tetička tam nikdy nebyla, vůbec neví, jak to tam vypadá. Stejně tak fungují média. A nehledě na to, že abych já upoutal vaši pozornost, tak vám potřebuji předat nějakou negativní emoci. Protože ta vás prostě zasáhne více než ta pozitivní. A úplně stejným způsobem fungují média. Proč by vám v televizi říkali o nových narozených štěňátkách, když vám můžou říkat o pandemii, o brutální vraždě, o nehodě, nevím čem, jo? Ty média prostě tady jsou a budou ze stejného důvodu, aby si udrželi vaši pozornost, aby vás informovali o tom špatném. A v momentě, kdy já jsem začal cestovat, tak jsem najednou neměl televizi, najednou jsem tam neměl ty televizní zprávy. Přestal jsem číst novinky, všechny tyhle ty portály, které se právě zaměřují na negativní zprávy. A teďkon, o 8 let později, možná nemám přehled, možná nevím, co se děje v politické sféře, možná nevím, jaké problémy řeší naše společnost, ale když je tady něco velkého, třeba jako COVID, válka na Ukrajině a tak, tak se to ke mně dostane. Tohle co všechno jsou témata, které se ke mně dostanou. Když je tam něco velice důležitého, tak o tom vím. No a to ostatní, proč bych to vůbec měl pouštět do svého života?
Všude je chleba o dvou kůrkách. Tady tohle téma už jsem docela dost rozebral v předchozím videu, na které se když tak můžete podívat tady. A je to tak, jako by když se vydáte za nějakým lepším životem do vyspělé země, kde vám nabídnou pětinásobně vyšší plat a bůh ví co, tak dřív nebo později stejně přijdete na to, že je tam něco, co vám nevyhovuje. Nevím, třeba vám začnou chybět kamarádi, rodina, váš rodný jazyk, humor, cokoliv takového. Jo, je to vlastně úplně jedno, kde jste. Vždycky tam bude něco, co vám bude vyhovovat a jako protipol k tomu bude něco, co vám nebude vyhovovat. Všude je chleba o dvou kůrkách. Kdyby vás tady tohle téma zajímalo více dohloubky, tak vám určitě doporučuji podívat se na to předchozí video, které jsem právě k tomuhle tomu tématu natočil. A na závěr tady máme takové moudro mého filmového vzoru, Christopha McCandla. Happiness is real only when shared. A tady tohle je něco, co asi už nemusím dále nějak rozebírat. Takže cestujte, sdílejte to, bavte se, mějte se pěkně. Vidíme se u dalšího videa, čau!